Začínáme druhou třídu. Přijde za mnou Karolínka Stodulková a nachystá se Ištvánková Markétka. A vidím, že tady není, že je nemocná. Takže tu si tady zrovna i porota. Ano. Takže tu si máme. Tak se nachystá Chovancová Erika. Tak Karolínko, co to bude za písničku? Červený šátek. Červený šátečko kolem se toč, kolem se toč, kolem se toč. Mám hlase hněva, já nevím proč, já nevím proč, já nevím proč. Tralalala, červená fiala, tralalala, fialinka. Tak, Eričko, co jsi přichystala? Se zelená, a na ní se zelená trávička.
Slyšel jsem tam muziku. Kategorii.